Včera s Libercem se ztratili vedení, jak ten zápas hodnotíš? No, ztratili jsme vedení, doháňali jsme výsledok, mali jsme nějaký tlak, mali jsme šance, to isté je Liberec. Bylo to hore dole, nechceli se nám ale tie dorážky odrazit k nám a žiaľ sme to dneska nezvládli. Liberec vyhrál a séria pre nás víťazná končí, takže o to je to smutnejšie, ale nic sa nedá robiť. Treba zvinúť hlavy, za pár dní nás čaká derby a treba sa na to pripraviť. Čo vám dělal Liberec největší problémy? Neviem, problémy. Držali, ako pokrývali to stredné pásmo. Viac menej tie šance, ktoré oni mali niekedy po našich chybách alebo po našich zbytočných nejakých takých zaváhaniach, ale myslím, že to bol taký ako vyrovnaný zápas. Oba týmy mali kopu šanci a žiaľ sme sa nedokázali viackrát presadiť. Poté se ztráceli stejně jako s Kometou, tak co se tady z těch dvou zápasů můžete vzít, co potřebujete zlepšit aktuálně? Jsou tam jako stále je co zlepšovat, nějaké detaily v té hře, které rozhodují zápasy. Určitě si to rozobereme, nevím, co teraz, nevím, co konkrétně mám teraz povedať, ale určitě nějaký taký celkový obraz té hry. Pozrieme se na to, pozrieme, co nám robí problémy, co zlepšit a budeme se tomu věnovat. Byly to třeba dneska i přesilovky, kterými jste si nedokázali pomoct? Tak. Jak jsme v Karlových Varoch využili dvě, tak poslední dva zápasy jsme si tými přesilovkami nepomohli. Oslabovky jsme se nám podarilo perfektně ubránit, ale ten golík v té přesilovce chybal a potom na konci už to byl prostě vabanka a nějak jsme to tam nevěděli pretlačit ten puk. Hrajete až v neděli, jak jsi zmínil derby s Hradcem, tak hodí se teďka, že budete mít trochu na oraz? Teraz budeme mít deň volno, takže orazíme, potrénujeme. Skvělá příležitost se opět dostat na nějakou vítěznou vlnu. Bude to nepříjemný zápas, Hradec hrá fantasticky v Lige majstrov, takže určitě není čo podcenit, bude skvělá atmosféra, bude to vyhecované, takže těšíme se velmi na to. Developerská společnost D+D Real, platinový partner HC Dynamo Pardubice.